cestečka. Podíváme, co nám tady nachystali kluci. Červený trailík. A už zase ťape na vrch. No. Může ta šestka končí až nahoře asi, že? Asi jo, ale je pěkná. Jo. Že to tam je zase občas takový utažený, že by si jel, ale tak možná do stromu. Ale jako příště mě teda bavila. Jo. Technická rychlá. Do kopec. Já polosportovec 2.30 převodníkem tady. Nic moc. 42 kazeta. Taky nic moc vzadu. Ale super. Tady na dopoledne. Na dopoledne ideál tady. Jak je to pomoklý. Pěkně drží. Nedrolí se to. Sice fatbike je tady na tohle zbytečnej. Váže hlička. No, tak se podíváme sem. Tady je konec šestky. Ale to už je fakt takový jenom dojetí. A nic.